Ahoj, mé jméno je Ondřej Vrabec, jsem z firmy Zahradní Minigolf a dneska bych vám rád představil novinku pro rok 2016, hru Kečit. Hru jsme si vymysleli sami, můžete ji vidět tady přede mnou. Hra je udělaná z konstrukce, jsou v ní vodovzdorné desky a tady dole zároveň je ještě koberec, tak aby nebylo slyšet to bouchání při tom padání té konstrukce. Jinak součástí je i počítadlo, samozřejmě je házecí kostka. Já myslím, že si nejlepší představu o tom, jak se ta hra hraje, uděláte, když vám ukážeme, jak hrát hru catchit. Tak my už jsme tady připravili ten hrací stůl. Hra je ideální pro dva až čtyři hráče. Hnedka na začátku říkám, že pokud budete hrát ve čtyřech hráčích, tak si tu hru nejlíp užijete. V důležitých těch pravidlech je, že se hráči rozdělují na takzvané spouštěče. To je na ty hráče, kteří spouštějí tady to spouštěcí zařízení a natahače to je, kdy se snaží uniknout právě před tím spouštěcím zařízením. Já teďka budu v roli spouštěče, takže si svůj hrací kamen dám na stranu, kluci už jsou připravení na středu pod tím spouštěcím zařízením a celá hra funguje tak, že pokud na kostce padne sudý číslo, tak já spouštím a snažím se chytnout hrací kameny kluků. Pokud ale padne lichý číslo, tak hráči nic nedělají. Pokud se mě jako spouštěči podaří chytit tady v tom případě dva kameny, tak mám dva body, pokud by byl jenom jeden, tak mám jeden kamen. Pokud se klukům podaří uniknout, naopak, tak mají bod. Hráči nejdou do minusových bodů, to znamená, pokud mají nula bodů, tak stále zůstávají na nule. To se stane totiž v případě, kdy vypadne lichý číslo a hráči jakkoliv zareagují. To znamená, já jako spouštěč spušť, spustím a neměl jsem, a kluci uh, zatáhnou za kámen, přestože by neměli. Tak zkusíme to první kolo. Hráč hází celkem pětkrát a už mám připravený spouštěcí zařízení, kostku a kluci netrpělivě čekají. Tak, podařilo se mi chytit jeden kámen, takže já mám bod a Tomíkovi se podařilo uniknout, takže ten má taky bod. Tak zkusíme druhý kolo, kluci jsou připravení. Jo, tak tady mi utekly oba dva, takže si oba připisují bod. Zkusím po třetí. Tady se nic neděje, nikdo nezareagoval, takže nikdo nejde do minusového bodu. A ještě jednou. A tady oba dva utekly, takže ztrácí jeden bod. Tak, výborně. Tak, teďka předám spouštěcí zařízení Tomíkovi dalšímu hráči na řadě. Tak, země se z pozice spouštěče stává tahač, to znamená, já dám svůj kamen do středu, předal jsem spouštění Tomíkovi a ten teďka bude hrát. Může házet kostkou, hra pokračuje takhle dál. Hráči hrají celkem do 12 bodů. Ten, kdo jako první získá 12 bodů, tak vyhrává. Tak zkusíme ještě jedno kolo s Tomíkem. Pokud padne sudý, utíkáme Očekáváme, výborně. Já i Onja jsme utekli. Tomík by neměl žádný bod, takhle by hra šla dál. Potom by byl na řadě Onja a pokračovali bychom dál až do těch 12 bodů. Tak já doufám, že se vám představení hry kečit líbilo. Budete-li mít jakýkoliv dotaz, naváhejte se na nás obrátit v komentářích na Facebooku, nebo nám klidně napište, nebo zavolejte a já se s vámi budu těšit u dalšího videa. Díky, mějte se, fajn, a ahoj.